Po dlouhé době tady máme další testovačku Hyundai Tucson s mild hybridní technologií. Vypadá, jak když přilítla z vesmíru. Kufr docela velký. Vejdou se běžky a dokonce i kolo. Je to trochu menší než v Oktávce, ale zatím tady veškerá elektronika funguje. Je to v automatu, 1.6, 110 kW. Tak jsem na to zvědavý, máme to půjčen na 4 dny. A zatím to vypadá dobře. Slušný odpich a rozhodně netradiční vzhled. I ty prolisy dveří a blatníku. Dokonce interiér vypadá dost zajímavě, ale k dnešní době klíček do zapalování úplně moc nekoresponduje s tím zbytkem, kdy člověk mění tady na přepínači Sport, Normál a Eco. A s tou baterkou je to hodně znát, že přestává rekuperovat a pomáhá k tomu, aby to zrychlení bylo opravdu dostatečný. Na 110 kW to má nečekaně slušný odpich. A dokonce i zpracování interiéru je daleko lepší než Octavia nová, 4ková. Nikde nic nevrže, nepráská. Jsem zvědavý na ten infotainment. Má to i vyhřívaný volant konečně. Za to jsem opravdu rád, nemusím mít potah.